Bruce Lee, then Jean-Claude Van Damme. And then who? After Jean-Claude Van Damme, who is the next? Bruce Lee byl a stále zůstává jedním z největších bojovníků všech dob. Jeho smrtelně nebezpečné kousky, neuvěřitelné projevy síly a mnoho dalšího jsou jen důkazem jeho ohromující fyzické zdatnosti. Ačkoliv Bruce často zdůrazňoval, že mentální aspekt umění je stejně důležitý jako ten fyzický. Přestože byl za svého života jedním z nejpopulárnějších mužů světa, Bruce dosáhl zázračného úspěchu tím, že zůstal záhadou. A i po smrti se mnozí stále snaží pochopit, jaký byl malý drak. V tomto videu prozkoumáme Bruceovu osobnost skrze pohled jednoho z jeho nejlepších přátel. Bolo Yang, opravdový hrdina. Bolo Yang, jeho jméno již možná znáte, pokud jste milovníkem starých akčních filmů a bojových umění. Pokud jste mileniál nebo patříte k generaci Z, je možné, že jste o něm neslyšeli. Bolo Yang je jedním z nejikoničtějších herců bojových umění všech dob. Jehož neuvěřitelně vypracovaná postava představovala víc než jen ohromující fyzickou přítomnost. Tento muž byl pravým tankem a jeho fyzická kondice ho předurčila k roli v několika klasických bojových filmech, od Dědictví vášně přes Dvojitý zásah po Krvavý sport a nezapomenutelné účinkování v Drak přichází Bruce Leeho. Narodil se 3. července 1946 v Guangzhou v Číně a jako chlapec z nižší třídy nebyl zvyklý na okázalost hollywoodského života. V zemi, která se stále snažila najít svou identitu a bojovala s politickou a sociální nestabilitou, hledal Bolo útočiště v bojových uměních. V 10 letech začal trénovat pod vedením renomovaných mistrů kung fu a prohloubil svou disciplínu studiem starověkého umění tai chi, známého pro svou schopnost zlepšovat soustředění a meditaci. Jeho cesta ho zavedla až k hranicím s Hongkongem, kam musel doslova doplavat, aby unikl politickým a sociálním změnám v Číně. Hongkong, tehdy ještě britská kolonie, byl tavícím kotlem různorodých kultur a Bolo se zde cítil jako doma. Jeho vášeň pro fitness a kulturistiku, kde se stal mistrem Hongkongu, byla nejen o fyzické síle, ale i o duchovní rovnováze a sladění s vnitřním duchem. Bolova popularita v Hongkongu, kde filmový průmysl kvetl a hledal jedinečné talenty, mu otevřela dveře do světa filmu. Pracoval pro studia jako Shaw Brothers a Golden Harvest, která produkovala klasické akční a bojové filmy, přičemž jeho fyzická přítomnost a herecký talent přitahovali pozornost po celém světě. Tak jako dnes K-pop, i tehdejší hongkongské filmy si získávaly mezinárodní publikum a Bolo Yang se stal neodmyslitelnou součástí této kreativní vlny, přinášející do filmového průmyslu nejen svou fyzickou sílu, ale i jedinečný herecký talent. Bolo Yang, herec. Jeho ohromující postava a zázemí v bojových uměních ho předurčovali k tomu, aby byl dokonalou volbou pro filmy své doby. Na konci 60. let začali lovci talentů nabízet Yangovi role, ačkoliv tyto byly většinou menší. Položili základ pro jeho raketový vzestup. Jeho impozantní fyzická schránka a stoický výraz ho předurčili k rolím záporáků, typů, kteří nemuseli mnoho mluvit, ale jejichž vážnost byla nepochybná. I přesto, že Bolo začínal být známý ve světě herectví, potýkal se s řadou výzev, zejména v konkurenčním prostředí filmového průmyslu. Bolo musel bojovat s jazykovou bariérou a adaptovat se na jazykové a kulturní rozdíly v Hongkongu. Jeho předchozí zkušenosti s bojovými uměními a kulturistikou mu vštěpily důležitost tvrdé práce a vytrvalosti. Jeho velký průlom přišel, když si ho všimli filmaři ze Shaw Brothers Studios, jednoho z nejprestižnějších filmových studií v Hongkongu. Rychle si uvědomili, že klíčem k výjimečnému filmu je přesvědčivý záporák a v Bolovi našli ideálního kandidáta. Jeho vystoupení ve filmech od Shaw Brothers dále upevnila jeho pověst hvězdy bojových umění. Jeho stvárnění záporáků bylo chváleno za kombinaci fyzické síly a mentální obratnosti,
což z něj činilo postavu, které se publikum obávalo, ale zároveň ji respektovalo. Yang byl schopen přenést své role za běžný stereotyp svalnatého záporáka, představujíc své postavy jako vícevrstvé charaktery, s nimiž se mohlo publikum v některých případech dokonce stotožnit. Vztah Bola s Brucem Leem. Vztah Bola Junga a Bruce Leeho se vyvíjel v bouřlivém Hongkongu, který se stal domovem pro talenty bojových umění a filmové scény. V této éře, kdy se z Hongkongu stávalo centrum filmové tvorby, byla spolupráce nevyhnutelná. Hongkongský filmový průmysl byl neuvěřitelně zahlcený a s více vydávanými filmy chtěli fanoušci více herců s různými příběhy. Talentovaní herci a filmaři se tlačili na scénu a právě v té době začal Bolo Yang získávat pozornost, zatímco na scéně se objevila další vycházející hvězda, Bruce Lee, který byl také čínského původu. Bruce měl trochu jiné pozadí a výchovu než Bolo. Narodil se ve Spojených státech, jeho matka ho porodila v Kalifornii. V důsledku toho automaticky získal americké občanství. Přesto se s rodiči vrátil do Hongkongu, když mu byly jen 4 měsíce. V Hongkongu se Bruce již v raném věku seznámil s kinematografií prostřednictvím svého otce, který byl operní hvězdou, a ještě před dosažením 10 let začal Bruce hrát ve filmech. Jeho rodina, disponující značnými zdroji, se postarala o to, aby poslala dospívajícího Bruce zpět do Spojených států v dubnu 1959. Přestěhoval se do Seattlu, kde pokračoval ve vzdělání a zároveň pracoval v restauraci jako číšník. Téhož roku Bruce začal vyučovat bojová umění, vytvořil svůj vlastní přístup k Wing Chun a Kung Fu. Otevřel svou první školu bojových umění v Seattlu a do roku 1961 byl zapsán na University of Washington, kde studoval umění, filozofii a psychologii mezi dalšími předměty. Brzy dostal Bruce také svou vlastní příležitost v herectví s rolemi v produkci jako Green Hornet, Batman a Ironside. Bruce si již vytvářel svou vlastní reputaci. Přesto se Bruce také zajímal o návrat domů a pomoci budovat tamní filmovou scénu. Jak jsem již zmiňoval, filmová scéna Hongkongu začínala vypadat opravdu atraktivně a Bruce pravděpodobně cítil vlastenecký pud, který mu říkal, aby se vrátil ke svým kořenům. Zde se Bruce Lee a Bolo Yang konečně potkali. Dvojice se setkala při natáčení místní reklamy na cigarety Winston a od okamžiku, kdy se potkali, si Bruce a Bolo padli do oka. Jejich přátelství jen rostlo a Bruce nakonec pozval Bola, aby hrál v Příchod draka, roli, která by jejich životy změnila mnoha způsoby. Příchod draka se stal obrovským úspěchem a je dodnes považován za jeden z nejlepších filmů o bojových uměních, jaké byly kdy natočeny. Vypráví příběh bojovníka, který byl naverbován mezinárodní špionážní agenturou, aby pomohl chytit pašeráka narkotik, jehož gang měl na svědomí život jeho sestry. Aby toho dosáhl, musel bojovník zamířit na odlehlý ostrov a zúčastnit se turnaje. Příchod draka byl úspěch ve všech směrech. Film byl kinematografickým hitem, který povýšil žánr filmů o bojových uměních na zcela novou úroveň svou uměleckostí a choreografií. Zároveň byl komerčním úspěchem s celkovými tržbami přesahujícími 400 milionů dolarů, ačkoliv byl natočen s rozpočtem kolem 850 tisíc dolarů. Zajímavým faktem je také to, že v Příchodu draka získal Bolo svou přezdívku. Ve filmu hrál postavu Bolo a od té doby mu jméno v podstatě zůstalo. Yang se oficiálně stal známým jako Bolo Yang. Během práce na filmu vytvořili Bolo a Bruce poměrně pevný vztah. Spolupracovali zejména úzce na technice boje, sdíleli znalosti a učili se jeden od druhého, jak nejlépe přistupovat k věcem jako choreografie a podobně. Ve skutečnosti, když Bolo mluvil o Bruceovi, sdílel postřehy o tom, co se stalo na place, kdy se jeden z filmových komparzistů pokusil otestovat Bruceovi bojové schopnosti. Pokud něco víte o Bruceovi a jeho bojových dovednostech, je to, že jeho rychlost byla vždy uznávaná. Legendě bojových umění se říkalo, že byl tak rychlý se svými pěstmi, že mohl v jediné sekundě zasadit doslova 8 úderů.
Kromě toho měl také jeho slavný jednopalcový úder, který Bruce vymyslel a zdokonalil sám. Zde by doslova stál velmi blízko svému protivníkovi a pak zasadil úder, který byl tak devastující, že by ho cítil po celém těle. Vzhledem k tomu, že údery potřebují trochu prostoru, aby byly skutečně cítit, můžete si představit, jak šílené to je. Do jednopalcového úderu bylo vloženo mnoho vědy, aby se pokusili ho pochopit. A podle expertů dosahovala rychlost Bruceova jednopalcového úderu úžasných 190 km za hodinu a byla dodána s dostatečnou silou, aby odrazila 90-kilového muže 5 metrů daleko. Neuvěřitelná rychlost pocházela z jeho oddanosti přísnému tréninkovému programu, který se zaměřoval na rychlost, sílu a vytrvalost. Po Bruceově smutném konci v roce 1973 Bolo řekl, že už nebude další Bruce Lee. Měl tu čest ho nazývat svým přítelem. A měl rozhodně pravdu. Mnozí se pokusili napodobit Bruceův jednopalcový úder, ale nikomu se to zcela nepodařilo jako původnímu autorovi. Opravdu se nezdá, že by někdy mohl být další Bruce Lee. Nakonec vztah mezi Brucem a Bolem byl postaven na vzájemném obdivu a respektu. Oba muži byli v čele propagace bojových umění a jejich spojení bylo toho druhu příbuzných duchů. Trénovali se navzájem, tlačili jeden druhého k novým výšinám ve své umělecké a profesionální zručnosti a jejich partnerství vedlo k vytvoření toho, co zůstává jedním z nejikoničtějších filmů o bojových uměních všech dob. Vzestup Bola ke slávě. Když Bruce zemřel, byla to pro Bola nesmírně devastující rána. Pro Bola nebyl Bruce jen přítelem a kolegou, ale také inspirací, která ho motivovala k dosahování nových výšin jako bojovníka. Přesto to byl pro Bola také bod zvratu. Díky úspěchu filmu Příchod draka získal Bolo konečně hollywoodské uznání, po kterém touží většina herců. Jeho vztah s Brucem, stejně jako jeho působivé herecké a bojové umění, vedly k novým příležitostem ve filmové kariéře. Jeho vstup do Hollywoodu ukázal jeho univerzálnost jako herce a přinesl sebou jedinečný styl bojových umění, který mísil východní a západní bojové styly. Věci nabrali na obrátkách, když Bolo hrál ve filmu Krvavý sport z roku 1988, filmu o bojových uměních s rozpočtem 1,5 milionu dolarů, ve kterém hrál hlavní muž Jean-Claude Van Damme jako Frank Dux, zatímco Bolo stvárnil roli Chonga Li, nemilosrdného a působivého šampiona podzemního okruhu bojových umění. Bolo měl znovu příležitost dělat to, co dělá nejlépe. Hrát záporáka, přičemž zároveň předváděl své působivé bojové schopnosti, vynikající fyzickou kondici a bezchybné herecké dovednosti. Chong Li byla opravdu pekelná postava a Bolova schopnost jí stvárnit znamenala, že byl opět vystřelen do jiné sféry popularity. Jeho stvárnění Chonga Li bylo charismatické a hrozivé, což z něj učinilo obzvláště zajímavého protivníka pro hlavního hrdinu filmu. Skutečně, opět se mu podařilo zazářit, stejně jako se to stalo u Drak přichází. Bolo také vytvořil vztah s Van Dammem během práce na Krvavý sport. Oba bojovníci si uznávali dovednosti toho druhého a byli více než rádi, že navázali přátelství. Jejich pouto bylo tak hluboké, že Van Damme nabídl Bolovi příležitost hrát ve svém dalším filmu Dvojitý úder. Bolo poté hrál v několika dalších projektech, čímž inspiroval další bojové umělce, aby šli po stejné cestě, a i když je dnes již v důchodu, mnoho největších hvězd v oblasti bojových umění ho považuje za významný vliv. Nemusel být nejpopulárnějším hercem bojových umění své generace, ale Bolo Yang byl rozhodně silou, s níž se muselo počítat. A spoluprací s některými svými současníky, zejména s Brucem Leem, dokázal Bolo obstát a stát se jedním z nejvýznamnějších bojových umělců všech dob. Co si o tom myslíte vy? Viděli jste Bola v nějakém filmu? Dejte nám vědět, co si o něm myslíte, v komentářích.